Hele, podívej, co tady máš. Koukej. Dárky. Ne, dárky. To jsou tady jsou bobonky. Tak se podívej, co je vevnitř. No rozbaluj to. To roztrhej. Tady. Ne, miminko. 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 A to máš od babičky. Mám u babičky. Od babičky, co má ronouška. A třeba další. A třeba už trhnou. Nebo já ti to rozbalím, jo? Tak se podívej na druhý dárek. Jde na Sestia je tam. Jde na Sestia. Na Sestia. Na Sestia, mami. Ano. Ukážeš mi ji? Jo, tahle. A já si ji odvalím. Odvalit musíme. To umí létat. Jo. Létat. A kážeme ostatní podniku. Každý podnik, jak je hezká.